Spa Hotel Imperial v Karlových Varech. Objevte kouzlo tohoto pětihvězdičkového hotelu s nadstandardními službami. S tradicí od roku 1912. Díky samotnému umístění hotelu vám každý z pokojů nabídne unikátní výhled na Karlovy Vary a okolní lázeňské lesy. Bohatá snídaně a pestrý výběr všeho, co máte skutečně rádi, je základem každého dne, který chcete využít naplno. Váš pobyt tak může být spojen s krásnými zážitky. Nabízíme nejen wellness procedury, ale i lázeňské pobyty na míru s nepřetržitou lékařskou péčí. V restauraci Paříž vám zase nabídneme jedinečné spojení české a francouzské gastronomie. Přímo do hotelu je přiveden termální pramen Vřídlo, který má blahodárné účinky na vaše zdraví. Pramen je využíván k léčebným procedurám, koupelím a k pitné kůře. Pětihvězdičkový Spa Hotel Imperial v Karlových Varech. Více na spahotelimperial.cz.